2, teď. To bylo slabý. Přisypeme buráky. To je pro náš pokus to nejdůležitější. A čipsy? Taky burák, kurňa. Stop, ať je taky co jíst. To je tajná přísada, prosím vás, nikomu to neříkejte, jsou to buráky. Čipsy. Ty vole, Míšo. Ty krávo. Ty vole. Tak se dívejte. Toč? Díky našim burákům to teď bude hořet mnohem, ale mnohem více. Vidíte, a to vše jen díky našim úžasným burákům. Ano, nezáleží na množství, ale na burácích. Ty krávo. Ty vole. To je extra. Myslím, by to tam stačilo. Ale už nemůžeme přidat žádné buráky, protože bychom zítra neměli se snídaní. Ano. Bohužel jsme tak chudí, že bez buráků nepřežijeme. A taky by nefungoval žavík. Ano. A zítra bychom nezapálili žádný oheň. No to taky ne, ale taky by nefungoval žavík. A pozor, jsou to to také sám. Jsou to arašidy solené, loupané, pražené od Euroshopper. Najlepší. 400 gramů. Telefonujte a objednávejte. A k jednou sáčku, když zavoláte do 15 minut, tak jednou sáčku dostanete 3 zdarma. Druhý. Či ne? Nebo? A nestojí A pokud 500, ani 400, ani 300, ale 299 korun. 90 haléřů Ano, to si prostě nemůžete nechat ujít, samozřejmě bez DPH. a bez DPH mi to trochu... poštovného a bez balného. No A bez samozřejmě, záruky, že to cestou nevybuchne. A tak. no. Ale jinak jsou strašně levný. Kvalitní čínský výrobek. Ameriky. Přesně, kvalitní americký výrobek od Vietnamců. Nejlepší Jo. kvalita. Made in Czech Republic. Mám trence Adidas. Mayday. Nade mít kulatý. To je tvar. Ta barva. A fuj. Až na to, že to skoro vůbec nevidí. Víte nechtěl říct. Já nechci tohle. Nechci to. Hele, když se na pokuse s havíkem. Bacha, žhavý. A on není vůbec vidět. Jo, je. No než to. Ne, ho tam zavrtal. Dáme ho tam, jo? Přidáme Vůbec to buráky. nevohnu. Hej, já myslela, že jsme na mezině. Už jo, už to nedám ještě. Bacha, můj žhavý. Wow. Ty jsi to nádhera. No není to skvělé. Je to skvělé. Ty vole. Wow. A to za polu jde 299 korun. No nekupte to. Hoďte to tam. Ne, tam to neházej. Hoď to třeba na zem, Carmen. Na zem? Ty že by to schořelo. Když mě to lepí, nech to tam. Nech to tam. Ne, Carmen, Nech my to tam nikdy tam. nic takového nedáváme, chápeš? Tak to tam nech. Tak to dám na pecku. Ty jsi tady kyslá. Schoří to. taky. Už to nechytne. Už to nehoří. Já Mě vím, tam co dělám. Mně tam polovina toho pitlíku už schořena. Kde? V tom ohni. Ty to stejně jedno. Tak se mi to moc nelíbilo, ale budíš jako. Komu co? Jsou ještě bramburky? Ne.